Dobrý deň, vítajte v ďalšej epizóde podcastu Hovorme o tom. Nikdy v histórii ľudstva sme nevedeli o zdraví viac. Máme tisíce vedeckých štúdií, smart hodinky, genetické testy, aplikácie na spánok, influencerov, ktorí nám radia od rána do večera. A predsa pribúda obezita, cukrovka, psychické ťažkosti. Pribúdajú chronické ochorenia, ale niečo tu nesedí. Ak teda poznáme recept na zdravie, prečo ho nedokážeme použiť a prečo sa z pojmu dlhovekosť alebo longevity v angličtine stáva jeden z najdiskutovanejších trendov súčasnosti. Dnes sa na túto tému pozrieme s našim špeciálnym hosťom, doktorom Adamom Kulhánkom, ktorého vítam v našom štúdiu. Adam, vítajte. Dobrý den a moc krát děkuju za pozvání a velmi si vážím toho, že můžu být prvním českým hostem tady u vás v Henklu Slovakia. Takže moc díky a těším se na ten dnešní podcast. My sa tešíme, že ste naozaj prvým českým hosťom, lebo my fungujeme československy, musím povedať aj medzinárodne, takže naozaj sa teším, že budeme počuť aj inú reč, v ktorej som sa ja ešte narodila, ja som také dieťa Československa, tak sa teším, že sa to tak prepája. Ako som povedala v úvode, o zdraví vieme v súčasnosti viac, alebo keď sa pozrieme, ako sa ľudstvo vyvíjalo, my vieme o tom zdraví asi najviac, ako sa kedy dalo. A ľudia napríklad pred 100 rokmi neriešili a nepoznali cholesterol. Nejako nespomínali sa témy, ako je mikrobióm alebo nejaké spánkové cykly. Dnes to všetko poznáme. A prečo napriek všetkým poznatkom nepozorujeme rovnako dramatické zlepšenie zdravia populácie? Je to takový paradox trochu. Máme lepší diagnostiku, máme lepší zdravotnictví, lidi mají více informací, mají více možností, jak se chovat zdravěji a přesto ty výsledky nejsou až tomu odpovídající. Zajímavé je to, že průměrná délka dožití lidí se výrazně zlepšila. To zase ano, když bychom se podívali třeba na období předválečné nebo meziválečné, tak tam se lidi dožívali 50-60 let možná, to byla ta vysoká hranice. Dneska ta průměrná délka dožití je daleko vyšší, čili rozhodně tomu pomohla medicína a zdravotní péče, ale někde to narazilo. A ta medicína už dneska nedokáže až takové zázraky a my k tomu samozřejmě musíme přidávat i životní styl a chování lidí proto, aby to šlo ruku v ruce a aby se skutečně nezlepšila jenom ta délka, kolik se dožíváme, ale aby lidi ten život měli také plnohodnotný, vitální a aby nežili určitou část života s nemocí nebo s nějakou disabilitou, jak říkáme v té odborné řeči, nebo s nějakým omezením. Vy ste mi tu tak nabehli pekne na tú druhú moju otázku, lebo máme dosť informácií. Naozaj ich máme zovšadiaľ dosť, ale myslíte, že je problém to, že práve máme veľa informácií, alebo je problém to, že máme zlé informácie? Je to možná kombinace obojího, protože když těch informací máme příliš mnoho, tak to nevede k lepšímu rozhodování. A to určitě i kolegové a kolegyně tady u vás ve firmě budou vědět, že když těch inputů je strašně moc, tak to neznamená, že se rozhodnu lépe. A mimochodem hezky to popsal Daniel Kahneman, který vlastně se zabýval behaviorální psychologií, nebo respektive ekonomií behaviorální. A ten popisoval takzvaná kognitivní zkreslení našeho mozku. A jedno z nich je takzvaná analysis paralysis. A když mám strašně moc možností volby, tak to neznamená, že já udělám lepší rozhodnutí, ale naopak se spíš jako zaseknu a nevím, kudy mám pokračovat. Takže to je jedna z takových hypotéz, která se říká, dneska máme strašně moc možností voleb, jsme vlastně přehlcení a nevíme kudy kam, což nás trošku jako populaci neurotizuje, ta populace je skutečně taková zúzkostnělá. A druhá věc, že lidi už pak neví, čemu mají věřit. Protože některá ta doporučení jsou velmi komplexní, složitá, teďka občas opravdu i nějaké výzkumy a doporučení a guidelines se obměňují, a lidi už pak jako si říkají, tak čemu mám věřit? A někdy to sklouzne k tomu, že radši si koupí nějaký doplněk stravy nebo v úvozovkách zázračnou pilulku, nebo až nějakou třeba alternativní metodu, u které my třeba na základě medicíny a vědy nemůžeme říct, že funguje, ale lidem se to zná jako rychlé, jednoduché řešení a proto někdy volí tady ty cesty. A jak jste i zmínila, samozřejmě musíme do toho vzít i vliv sociálních sítí a komunikace, že na lidi se těch informací skutečně valí celá řada. A to, co jsme se snažili kultivovat ve vzdělávání a ve školství, to znamená kritické myšlení, tak dneska se teda ukazuje, že asi to školství tak dobře nefungovalo, protože těch informací, které se k nám dostávají ze sociálních sítí, je tak strašně moc a ne vždycky všechny relevantní a správné a lidi je skutečně neumí vyhodnotit. Je to doba informačného chaosu. A nie je to podľa vás aj dôvod, prečo ľudia niektorí naozaj na to zdravie rezignujú, že si povedia, že máš
mať plán, ako cvičíš, čo ješ, koľko máš chodiť, koľko máš, ja neviem, spať a potom si poviete, že všetko to robím a napriek tomu sa necítim dobre a opäť príde iná teória, iný influencer alebo nejaká iná kniha, ktorá nás zase len utvrdí v tom, že my to všetko vieme, ale sme zmetení z toho, že robím to dobre a napriek tomu, ja neviem, mi diagnostikujú nejaké ochorenia alebo necítim sa dobre. Může to být jeden z těch důvodů, protože skutečně až ta příliš velká kontrola toho našeho zdravotního stavu může lidi spíše zúzkostňovat. Když bych si měl skutečně každý den měřit hladinu cukru, tepovou frekvenci, kvalitu spánku, variabilitu srdeční akce, VO2 max a všechny tady ty metriky a tak dále, UIT, kilometry a podobně, tak ta kontrola je tak velká, tak vědomá, že spíše budu ve stresu, že nebudu cítit nějaké uspokojení z toho zdravého životního stylu. Takže i v tomto patří, že všeho moc škodí. A můžeme klidně říct i jeden z takových, možná bych řekl, odstrašujících příkladů longevity, nebo respektive spíše biohackingu. A to byl dokument na Netflixu, který možná vaši zaměstnanci a zaměstnankyně viděli, který se jmenoval v angličtině Don't Die, Man Who Wants to Live Forever. A ústřední postava Brian Johnson na sobě podstupoval různé intervence v oblasti, řekněme, biohackingu, možná i genové terapie. A nakonec ten příběh nedopadnul dobře. Ten chlapík skutečně velmi extrémně sledoval svoje biologické metriky, užíval zhruba 100 doplňků stravy denně, užíval rapamycin, což je látka, která je imunosupresivum, ono potlačuje imunitu, imunitní reakci. Dokonce, a to je morálně velmi sporné, si nechal dělat transfúze krevní plazmy od svého syna. Prostě sledoval všechny možné metriky, vyhodnocoval velmi pečlivě. Výsledek byl takový, a nedávno to bylo zveřejněno, že u něj byla zjištěna autoimunitní gastritida, což je takové jako zánětlivé chronické onemocnění žaludeční sliznice. A nakonec on ten experiment sám ukončil. A skutečně sledoval jako velmi pečlivě, detailně všechno, co šlo. A neukázalo se, že by nějak výrazně to tu jeho kvalitu života nebo řekněme i tu dlouhověkost zlepšovalo. Takže ale otestoval to za všetkých. Otestoval to. Až do extrému. Jedna možná příležitost, která z toho vyplývala, že tím, že ho takto pečlivě sledovali, tak možná včas zachytili to onemocnění, jo, tu jeho danou diagnózu, protože není úplně jednoznačné, jestli ta gastritida vznikla právě těmi jeho experimenty nebo tím životním stylem, ale o tom se i budeme bavit, co je vlastně vliv genetiky, co je vliv životního stylu, co jsme schopni ovlivnit. Keď teda počujeme to slovo longevity alebo dlhovekosť, čo by ste vy osobne chceli, aby si pod ním človek predstavoval ako taký bežný človek? Znamená to dlhší život alebo dlhšie zdravý život, alebo ako to máme chápať? V ideálním případě by to měl být dlouhý, vitální a naplněný život, který nás baví, kde si můžeme užívat věci, kterých chceme, a to si myslím, že je ta hlavní myšlenka. Protože my musíme oddělit dlouhověkost jako nějaký fenomén, který teda chceme jako lidé, a potom longevity jako longevity medicine. A když bych začal tím druhým, tím odborným, tak longevity medicine je takový nebo transdisciplinární obor, do kterého nám vstupuje preventivní medicína, medicína životního stylu, geriatrie, ale také třeba genetika. A longevity medicine jako taková, ta dneska jako řekněme sofistikovaná disciplína, chce předcházet chronickým onemocněním, chce mít nějaký efekt na anti-aging, ať lidé tak rychle nestárnou. Jsou pěkný. A také, to je taky dneska velký vliv, nějaký jako nejenom well-beingu, ale i toho beauty tak segmentu. Tak marketingovo. Taky. A stejně tak, aby měli delší délku života ve zdraví, takzvaný health span. A teďka je otázka, kde jsou nějaké hranice toho, kdy ta opatření a ta doporučení jsou ještě, řekněme, pořádku, zdravá, a kdy už je to za hranou a skutečně už upravujeme buňky, upravujeme geny a snažíme se lidi modifikovat, a kde je nějaká hranice, možná i etická a morální, jako u toho příkladu toho dokumentu na Netflixu. Je to zaujímavé, ako sa v ľudstve. Ja mám pocit, že sú to také sinusoidy, keď vás tak počúvam, že my už na Slovensku máme bátoričku, ktorá sa kúpala v krvi a snažila sa v podstate byť stále mladá, aspoň teda to sú také legendy, ktoré o nej kolujú. A keď vás teraz počúvam, že sú ľudia, ktorí proste si nechávajú jednoducho meniť plazmu, krvu a skúšajú, ako keby či to niečo s tým telom urobí, aby jednak otestovali, čo to urobí, a druhák možno presne si zabezpečili ten
dlhý život, tak mám pocit, že múdrieme my ako ľudstvo, alebo naopak sa vraciame k tomu, čo už iní pred nami, samozrejme bavíme sa o jednotlivých prípadoch, skúšali a snažili sa zistiť, kde je tá možno hranica, ktorá sa buď prekročí, ale naopak už zistia, že už tá cesta nejde. No asi je to nějaká přirozenost v tom, že lidi prahnou potom být vitální, vypadat dobře, žít dlouho, že to je asi něco, co nás provází. Myslím si, že dneska je to ale velmi amplifikované sociálními sítěmi. Že skutečně ten tlak a ty extrémy, jak má člověk vypadat, jakou má mít figuru, jaký má mít face, jak má být výkonný. Mně i klienti v korporacích někdy říkají, to je hrůza, když otevřu LinkedIn a vidím tam, že vstávat v 5 ráno, jít běhat, meditovat, otužovat se, být výkonný v práci, zabezpečit rodinu a kde si cosi, že vlastně to ani není v nějakých našich reálných schopnostech v tom dni to zvládnout. Takže ten tlak na druhou stranu je obrovský, což samozřejmě v lidech může vyvolávat nějakou úzkost, frustraci a samozřejmě vyhýbáme se potom možná nějaké normalitě. Jak teda máme vypadat? Má být každý vyhlazený, nádherný, překrásný, protože správně jste ji pojmenovala to, že jedna věc je longevity z hlediska toho, řekněme, zdravotního, medicínského a druhá věc je potom ten biznis, který na to nasedá, kdy samozřejmě obrovský směr je také nějaký, řekněme, beauty, wellness segment, ať už je to estetická medicína a tak dále. A tam už to není o nějakých zdravotnických intervencích, ale je to spíš o tom, jak tomu člověku udělat prostě hezký face a hezkou fasádu a kde je ještě nějaká únosná míra a kde už je to takzvaně too much. No a hlavně vraví se, že aj starnúť je potrebné vedieť. No právě. Či u mužov, či u žien, lebo nie je to len vec žien, teda je to u oboch pohlaví. Takže... A proto bych rád k tomu dodal, že někteří i geriatři, čili lékaři specializovaní na ten proces stárnutí, říkají, že už je to někdy přes příliš. Že ve smyslu toho trendu, že stárnutí je přirozené, je to v pořádku a vlastně, že jejich cílem je spíše, aby ten život byl plnohodnotný. To znamená, aby někdo, když už je v seniorském věku, neměl nějakou disabilitu, nějaké omezení, ale aby si mohl ten život užívat ve smyslu toho, že může trávit čas se svými vnoučaty, že to vnouče může zvednout a držet ho na rukou, aniž by mu se stalo něco se zády a tak dále. Jo? Že to je vlastně ta pravá longevity, abychom ten život mohli si užívat, ale ne být jenom namaskovaní zvnějšku, lidově řečeno. Potom nešťastný vnútorne. Keď ste teda hovorili o tom LinkedIne, že ľudia majú pocit, že všetci ostatní okolo nich, ja to poviem tak, že sú dokonalí. Ja na to radím len možno prečistiť si filter, že koho sledujete, koho máte. Lebo ja neverím osobne takýmto postom, keď niekto, ja neviem, je 100% dokonalý, krásny a všetko stíha a nemá žiadne problémy, potom to asi nie je človek. Aspoň ja sa na to tak pozerám, že... A sú to extrémy, sú to ale často extrémy. Ale je to tlak extrémy. Na nás, lebo ak sledujete niekoho, kto je brutálne dokonalý, alebo aspoň buduje o sebe ten obraz, ja sa sama seba pýtam, že prečo ja by som mala takýto obraz prijímať o niekom. Mne tam to smrdí, že to nie je autentické. Ale to som ja. Ja sa skôr akože snažím rozmýšľať nad tým, aký obsah príjmam, čo ma ovplyvňuje, lebo ovplyvňuje nás to, či už podvedome, alebo takže to je len taký možno tip pre nás, tí, čo pozeráte, ak vás niekto teda podozrivo nejako prekvapí, že je stále dokonalý, tak možno si prečistíte kanály a dajte priestor tým, ktorí sú ľudia. Tak to povím. Tak. Byť teda samozřejmě algoritmus oceňuje spíš ty extrémní protipozice, ale jak říkáte, i ty informace, které přijímáme, lidi, které máme kolem sebe, tak to nás samozřejmě velmi významně ovlivňuje. Že mým původním oborem je léčba závislostí, adiktologie a těžiště naší práce je primárně psychiatrie, psychologie, takže samozřejmě to duševní zdraví u nás je prioritní téma a my samozřejmě jako velmi, velmi dobře víme, jak lidi ovlivňuje to, co se vnějšku děje. A uvedu jenom příklad, že máme za sebou několik let dozadu na tak výrazných změn ve společnosti, že na lidech se to podepsalo. Jasne. Ať už to byla pandemie covidu, ať už to byly válečné konflikty, růst cen a podobně. Teraz máme zase globálne otepľovanie, ktoré sa nás veľmi aktuálne dotýka všetkých. Máme tu 40-ky. Dnes je jeden z tých dní, kedy je rekord naozaj teplotný, kedy hlásia v krajine proste 40 stupňov Celzia. To tu nebolo a ľudia sa pýtajú, nedostatok vody, to všetko informácie, ktoré sa pýtate, čo bude o 10 rokov, ak dnes máme takýto problém. Což samozřejmě v lidech vyvolává nejistotu. A my jsme to viděli i u té naší populace pacientů, ať už psychiatrických nebo adiktologických, že když se stala nějaká taková významná změna, tak oni se ozvali. Buď měli takzvaný relaps, že znova se rozpili nebo začali s tou návykovou látkou, nebo do toho zaučili ti, kteří neužívali, protože prostě oni už neměli cesty, jak s tím pracovat. Oni byli psychicky na tom už tak závažně, že ty běžné techniky, opatření a zdroje v životě, které máme, už jim nefungovaly, až pak sáhli k nějakým lékům, alkoholu nebo něčemu jinému. Takže skutečně i to, co kolem nás se děje, naše duševní zdraví velmi významně ovlivňuje. A je zaujímavé, že hovoríte, že aj vy ako lekár teda toto vidíte, že ak sa dejú takéto zmeny, že tí pacienti, že máte naozaj, že krivka vám stúpne. Je to vlna. Něco se stane a najednou
Jo, víme, že ty lidi chvilinku fungují a pak třeba se k nám vrací nebo řeší nějaké takové téma, takže to je něco, co skutečně je dneska velmi náročné a takové proměnlivé pro lidi, ta nestabilní doba. Myslíte si, že pre spoločnosť je väčším problémom to, že zomierame priskoro, napriek tomu, že máme dostupné všetky suplementy, rady, ako žiť lepšie, alebo že našich posledných 15 rokov života, dajme tomu, prežívame v chorobe? Je to dobrá otázka a je jako velmi aktuální. Samozřejmě nechceme, aby kdokoliv umíral v brzkém věku, předčasně. Jo. Z hlediska medicíny je úmrtí před 65. rokem takzvané předčasné úmrtí, to samozřejmě nikdy nechceme, ale to, co bude daleko větší výzva nejenom pro medicínu, ale obecně pro veřejné zdraví, že skutečně se budeme dožívat delšího věku, to je dneska už vidět na té křivce, i ta medicína tomu významně pomáhá, ale ta délka života ve zdraví se pravděpodobně až tak prodlužovat nebude. A když se podíváme na tyto dva jevy, tak máme takzvaný lifespan, to je kolik se průměrně dožíváme, a health span, to je ta délka života ve zdraví. Když bychom vzali naše krajiny, Česko a Slovensko, kde to máme podobně, tak průměrná délka dožití u žen bývá vždycky vyšší, zhruba o 5-6 let, u žen je to zhruba 82 let, kolik se dožívají, ale pozor, průměrná délka života ve zdraví, ta life a health span, je zhruba 62 let. Takže tam je rozdíl někdy 18 až 20 let, to je strašně moc. Takže je a bude to velké téma, populace se bude dožívat vyššího věku a to, co nás bude pravděpodobně nejvíce trápit, tak budou neurodegenerativní onemocnění. To je třeba Alzheimerova choroba, Parkinsonova choroba a samozřejmě to je velmi smutné téma, protože vy můžete být jaksi fyzicky zdravotně na tom velmi dobře. Ale hlava už tu nie je s námi, ale hlava už nefunguje, jak říkáte, a tím pádem je to zátěž. Nebo strastiplná cesta pro toho samotného člověka. Pre všetkých, vaše okolie, zariadenia, pro štát, rodinu, systém. Ano, pro zdravotní sociální systém. Takže to je něco, s čím se prostě budeme muset nějak popasovat, ať už systémově nebo nějakými opatřeními. A jenom to dám i jako příklad, co také někdy řešíme v rámci třeba wellbeingových programů v korporacích a ve firmách, že zaměstnanec pečuje o své rodiče, kteří v tom jejich věku řeší nějakou takovouhle diagnózu a pro ně to je extrémní zátěž. Protože mají svůj job, mají děti a najednou mají... To jsou ty sandvičové generácie. A kdo tu zkušenost nemá, tak si to nedokáže ani představit, ale ta zátěž může být skutečně obrovská. Čili to je něco, co je jako velké téma a ta elderly care, jako o ty, řekněme, seniorní pacienty, bude daleko větší vlastně otázka. Když bychom se na to ještě podívali statisticky, dneska podle dat zhruba 4% populace se dožívá 100 let. To je takové číslo nízké, ukazuje se, že to bude pravděpodobně víc. A to, o čem i dneska se budeme více bavit, je, jak to udělat, co my pro to můžeme udělat, abychom tu druhou polovinu života měli kvalitní. Abychom se nemuseli léčit s chronickými onemocněními a nebyli limitováni tím naším zdravím a tou kondicí. Tak lebo ono človek, keď sa nad tým zamýšľa, keď hovoríte, že predčasné úmrtie je pred 65. rokom života a teraz to je aj plus minus dôchodkový vek. Ano. Je to individuálne. A teraz ja keď si predstavím, že ja v 65-ke pri všetkej dobrej vôli a systéme by som mala ísť do dôchodku, ale moje zdravie už vtedy začína chátrať, až ide úplne, že dole, tak vlastne ja si kedy mám užiť ten dôchodok? No. Že kedy je taký ten nemecký ideálny, že nemeckí dôchodci prišli, teraz to samozrejme hovorím veľmi nadnesene, ale že my si predstavujeme, lebo keď pozeráte rôzne romantické filmy, kde máte dôchodcovia, idú na výlet a užívajú si. Ja toto tu u nás v československom nejakom meritku nevidím. Naši dôchodcovia naozaj sú ľudia, ktorí jednak ekonomicky zápasia a druhák, samozrejme nie všetci, ale ak hovoríme teda o väčšine, tak z pohľadu toho zdravia a kvality dĺžky života je, že velmi zlý zatiaľ. Ano, ty vyhlídky, jak říkáte, jsou takové a současně jako třeba Češi jsou hodně orientovaní na práci, jsou hodně takový pilní, výkonní, opravdu ta práce pro ně má velkou hodnotu. Myslím si, že Slovensko to má podobně, že taky je to národ, který je velmi pracovitý a orientuje taky hodně tu svoji pozornost a energii na práci. A je to opravdu otázka, jako kdy si tedy máme to stáří užít, abychom i fyzicky, i psychicky, mentálně byli... Tak je to aj ekonomická otázka, lebo veľa ľudí pracuje, pretože musí, pretože majú nejakú ekonomickú samozrejme potrebu, alebo jedna vec je aj samozrejme z toho psychologického hľadiska tá potreba byť užitočný, hej, že nie je naplnená, lebo vás keď niekto akože vypne pracovne, dajme tomu v 60-ke, vy to nemusíte brať úplne dobre, že čo teraz zrazu, hej, a to vy viete ako odborník, že teraz ja to nemusím brať fajn, že OK, tak ty teraz už zajtra neprídeš do práce a čo s mojím životom, hej, že aj psychicky sa človek musí na to obdobie
pripraviť a možno mať taký plán, že ako by chcel tú svoju starobu a zase aj spracovať to, že už toto je staroba. I ta změna, ano. No. I struktura dne, samozřejmě ta náplň, nějaký ten purpose, smysl života, protože samozřejmě i v tom tématu longevity není to jenom o genetice, není to jenom o síle srdce nebo cév, ale je to samozřejmě o naší psychice, o té psychické pohodě a právě ten, v angličtině se někdy říká meaning nebo purpose, jako smysl života, je element, který dneska se měří a posuzuje. A pro někoho skutečně to může být to, že ta práce ho fakt baví, naplňuje, má ji rád. Třeba někdo založil firmu nebo je jako úspěšný v té práci a toto může vnímat taky jako nějakou strast. Jo, nemusí pro každého znamenat seniorský věk to, že se věnuje vnoučatům a pracuje na zahrádce, prostě chce žít naplno. Takže určitě to je téma, které bude čím dál častější i s tím, jak se bude pohybovat věk odchodu do důchodu, jak se vlastně bude modifikovat práce ruku v ruce s AI a podobně. Čili jako jsou to výzvy, které společnost rozhodně bude řešit. Budeme žiť dlhšie, otázkou je, ako chceme stráviť, dajme tomu to obdobie, kedy by sme už mali mať všetko a len si ten život užívať v tej plnej ako keby sile, aj keď samozrejme fyzicky vekom tá sila ubúda. Ak teda moderný človek vie, čo má robiť, ale napriek tomu hľadá skratku, hej? A kedy sme sa podľa vás prestali pýtať, ako žiť zdravšie a začali sa pýtať, čo si mám kúpiť a byť zdravší, hej? Teraz trošku idem premostiť na také tie naozaj skratky životné, že my si povieme, že toto nám teraz pomôže, teraz prišli, ja neviem, hubirejší alebo nejaké mače, zelené čaje rôzne a to idem veľmi ľahko teraz, hej, na to naozaj. Ale sú aj iné suplementy, kedy nás marketing ako keby presvedčí o tom, že no, ak budete brať toto každý deň, tak proste o 4 týždne budete tak fit ako nikdy. Hej, nemusíte robiť so sebou nič. Tak vy vnímate, že to niekde v ľudstve je nejaký taký milník, kedy sa ten marketing ako keby tak predral do myslí ľudí, že my už naozaj ideme primárne po tej skratke. Je to tak a je to dáno i tím, že ať už z těch doplňků nebo těch nějakých intervencí nebo opatření, že se z toho stává produkt, lidi si to mohou koupit a najednou je to nějak marketováno, nějak to vypadá. Proč vlastně lidská psychika pro tady tom prahne? Jo, máme různá doporučení medicínská, ale to je pořád dokola a neukazuje se, že lidi by předcházeli diabetu nebo nadváze. Jako jedna věc je, jak funguje náš mozek ve smyslu toho, co on upřednostňuje. Když bychom se podívali na náš mozek, ten moderní, který nosíme v hlavě, tak je starý zhruba 200 000 let, když bychom šli do doby Homo sapiens. Jo, ale to je vývojově poměrně starý vehikl. A ten mozek samozřejmě odměňoval to, že měl dostatečné množství cukru, protože potřeboval energii, když lovil mamuta. Taky odměňoval to, že potřeboval někdy ten mozek odpočívat, takže proto vlastně tendujeme k tomu, že chceme mít i někdy jakoby odpočinek, klid. A taky jako nějakou rychlou odměnu, protože tam šlo skutečně někdy o život. Takže ten mozek je trošinko naprogramovaný na jiné potřeby než té dnešní doby. Takže to, že nám chutná sladké, to, že chceme si užívat volný čas a někde vydechnout a že chceme jako rychlé zážitky a rychlé odměny, je něco, co ten mozek oceňuje a posiluje a proto to opakovaně děláme. A když se podíváme na opatření právě v té medicíně životního stylu, to jsou často, řekněme, návyky, které jsou dlouhodobé a vyžadují nějaké úsilí. Ať už je to pohybová aktivita, nebo pečovat o svůj spánek, nebo o zdravé stravování. A samozřejmě ten efekt není hned, on není okamžitý. Takže já, když bych začal se pohybovat, tak to budou minimálně týdny, ne-li měsíce, než to na sebe nějak pocítím. Když někdo marketuje nějaký zázračný doplněk stravy, tak ten jednak vypadá nádherně a říká nám, když to teďka užiješ, šup, hnedka ti bude... A niečo aj urobí, ale krátkodobo samozřejmě. On i něco udělá, je to fakt. A hlavně tam je jako ta rychlá reakce, že teda si ten člověk koupí ten produkt, si ho nějak nastuduje, užije ho a už je tam ten proces toho, že teda nějakou tu vozovka zázračnou tabletu používám. Takže tam může být i efekt jako nějaký takzvaný placebo efekt, což vidíme i v některých studiích, kde se těch takzvaných randomizovaných kontrolovaných studií, kde máte skupinu pacientů, kterým dáte nějaké léčivo, účinné, druhé skupině to neúčinné a i ti, co dostali ten neúčinný, třeba sacharozu, cukr a tak dále, tak oni vykazují lepší stav jenom z důvodu toho, že jim byla poskytnuta nějaká jako v úzovkách péče. Takže i tento efekt tam může být, že lidi jako mají to uspokojení, že mám nějakou v úzovkách rutinu, že si ráno teda připravím nějaké výživové doplňky nebo něco, nebo se ozářím červeným světlem nebo něčím podobným. Takže myslím si, že lidi to baví a rádi to konzumují. Přestože si ne vždycky uvědomují ty konsekvence, kolik do toho investují peněz, jaký to pro ně má benefit a někdy teda to může mít i určité riziko, když třeba těch produktů je naráz hodně a jsou tam nějaké interakce mezi sebou.
A potom idete na nejaký ajurvedský pobyt a vyplazíte na toho ajurvedského lekára jazyk a ten vám povie, máte ho žltý, pijete a jete veľa umelých vitamínov a vy na ňo pozeráte, že... To sa skutočne stalo. Ja som bola prekvapená, že títo ajurvedskí lekári sa pozerajú na tú európsku, ako to oni nazvali, medicínu, alebo západnú medicínu, ako na niečo chemické a naopak siahajú po tých prírodných zdrojoch. Ale napriek tomu, my keď sa vrátime sem späť do nášho sveta, nie toho ajurvedského, tak je naozaj svet plný reklám. Ja si to tak všímam, keď cestujem po svete, že aké, ja neviem, výživové doplnky, ako vyzerajú, sa ponúkajú, ako vyzerajú tie modely a modelky. V Ázii napríklad máte krásne vyhladených ľudí, všetko je po čistej, bielej pleti, úplne nádherne vyzerajúci ľudia. Vekovo všetko je akože mladosť a vy si hovoríte, že keď toto akože tam tento svet diktuje, tak potom až prídete presne do takého toho stredného veku až do veku staroby, tak vám začne mozog akože blikať, že vy už nekorešpondujete s tím obrazem. S tou normou v úzovkách, která je samozřejmě ale vychýlená. A je fakt, že když bychom se podívali, kolik peněz je dneska nainvestovaných jednak do anti-aging průmyslu, beauty průmyslu a tady tohoto wellness / well-being, jo, tak to jsou obrovské peníze a i to tam samozřejmě hraje roli. Čili lidi těch možností mají strašně moc, ale možná někdy zapomínají na takové ty přirozené zdroje, které nám to zdraví opravdu zlepšují, i naši nějakou pohodu. A radši sahají tady k těm zázračným, byť někdy i veľmi drahým opatřením. Zase nehovorím, že sú zlé, samozrejme sú aj prípravky prírodné, ktoré ľuďom pomáhajú, ale ja sa skôr zaujímam akože nad tou masovosťou, alebo zamýšľam, hej, že ako to vie ľudí ovplyvniť. A teraz, ja neviem, korejská kozmetika, neviem ako v Česku, ale na Slovensku valcuje proste ano, ten beauty. Trend, je úplne všetci. Ja vravím, že ja neviem, ja keď som mala 20 rokov dozadu, ja som netušila, že nejaká korejská kozmetika a teraz vám proste všetky tieto beauty diktujú, že to len korejské masky sú najlepšie a neviem čo, a už neplatí stará dobrá uhorka na tvár ako voľa, kedy moja mama sa z toho vždy smeje, že voľa, kedy si dávali uhorky a boli nádherné a uhorku bol problém dopestovať. Dnes už samozrejme je trh úplne inde aj čo sa týka dostupnosti zeleniny, ovocia a všetkého, ale tá sezónnosť sa zase potlačila. Takže o tom sme sa posunuli. Máte pocit, že existuje nejaká módna zdravotná vlna za posledné roky, v ktorej ste si vy sám povedali, že ale toto fakt ľudia tomu veria viac, než by mali? Že vidíte tam takú tú záľudnosť? Ako hovorím o vlně, lebo to sa mení. Mění se to, samozřejmě, ano. Mění se to. Asi bych řekl nějaké takové iracionální trendy od různých influencerů. Třeba to, že když jde někdo spát, tak si má přelepit ústa, aby ten spánek byl kvalitnější. To je z odborného hlediska nesmysl. To je spíš taková jednotlivost. Ale to, co si myslím, že může být i pro lidi skutečně škodlivé, tak jsou takové ty krajní diety, řekl bych až detoxy. Takové ty vyloženě, kde opravdu to tělo může strádat. A jsou to skutečně velmi takové extrémní, řekněme, jako přístupy, které toho člověka mohou i zdravotně ohrozit. Takže tam si myslím, že zejména, když to slibuje nějaké rychlé řešení, nějakou rychlou jako akutní účinek, tak tam bychom měli v tomhletom spozornět. Keby ste mali zoradiť podľa dopadu na zdravie teraz spánok, pohyb, výživu, vzťahy, doplnky výživy, aké by bolo poradie? Když bych to bral optikou jako středoevropské populace a vůbec dát, tak bych dal na první pohyb, pak bych dal výživu, pak bych dal spánek, pak vztahy a jako poslední suplementy. A čo by urobila trebárs väčšina populácie, keby to mali zoradiť? Čo vidíte vy, že napríklad vaši klienti, keby ste sa ich opýtali túto otázku, čo by asi tak väčšina odpovedala? Že čo vidia ako keby dopad na zdravie? Že čo si myslia, že by bol? Záleží asi jak u koho, jaká je tam i zdravotní gramotnost, jaká je to socioekonomická skupina. Vracím se k té naší předchozí debatě. Doplňky stravy by u spousta lidí si myslím, že trendovaly. Možná by je dali skutečně jako jedno z těch velkých. Co bych ale řekl, co řešíme velmi často třeba s manažery, s lídry, tak je spánek. Kvalita spánku. A vnímám to zejména u českých firem, že skutečně jako první nějaký varovný příznak, ať už je to stresu, přetížení, informačního přehlcení, nějakých obav, úzkostí, možná nějakého počínajícího burnoutu, bývá to, že tomu člověku se vypne spánek, že něco přestane fungovat. Takže to vnímám zejména u těch výkonnostních profesí, že skutečně o to začínají více dbát, zejména když dojdou do toho věku, kdy už se to začne více projevovat, řekněme, že se začne lámat třeba 40 a více, tak si myslím, že ten spánek, který z mého pohledu býval taková trošku popelka, no, prostě spíme, tak spíme,
ale dneska nás ohrožuje více vlivů, které ten spánek narušují, tak to si myslím, že je téma, které šlo výrazně nahoru. Myslím, že tomu výrazně pomohly i nějaké popularizační knihy, jako je třeba Cirkadiální kód a tak dále, které si myslím, že velmi přispěly k té popularizaci toho tématu. Takže to je, myslím si, že věc, která jde výrazně nahoru. Ten spánek si hlídat a pečovat o něj, protože to není samozřejmost. A kdo někdy řešil poruchy spánku nebo insomnii, tak ví, jak je to opravdu velmi zatěžující a náročná věc. Keď sa pozriete na dnešnú spoločnosť, teda okrem spánku, čo najviac z pohľadu tej dlhovekosti podceňujeme? Možná bych řekl z pohledu nějaké možná pohodlnosti, lenosti, tak to je strava. A tam bych zmínil zejména ultra zpracované potraviny. Protože jsou to sice pochutiny, ono to má silné chutě, ale samozřejmě v tomto se i ten výzkum a data výrazně posunuly. A třeba jenom brambůrky jako chipsy se nezdály, že by byly až tak, no tak je to kalorické a tak dále, ale dneska ta data říkají, že to je jako extrémně škodlivé jídlo. A je zajímavé, že se v tomto i proměnily guidelines nebo doporučení toho, jak se klasifikují potraviny, jako naši diváci. To jsou tie nutrition score, alebo... Ono je dneska více těch klasifikací, dříve to bylo většinou podle nějaké kalorické hodnoty nebo přínosu, ale zajímavý je systém, který se jmenuje Nova, on vychází z brazilského modelu a on klasifikuje potraviny podle toho, jak moc jsou přirozené a jak moc jsou umělé. A můžeme si představit takovou pyramidu. Ten spodní pás, který je největší, tak jsou takzvané unprocessed nebo minimal processed food. To jsou v podstatě jako původní potraviny, jako je ovoce, jako je zelenina, maso, ovesné vločky, vejce, mléko a tak dále. To je v podstatě to, co je původní, pro nás nejméně zatěžující. Další kategorie, a už se nám zužuje ta pyramida, čeho by mělo být trošinku méně, jsou processed ingredients. Ingredience, ze kterých si připravujeme jídlo, jsou částečně upravené. Můžeme je používat, ale už je tam určitá míra upravení, ať už je to třeba olej, máslo, mouka. A pak v té pyramidě se zužujeme. Processed food, to je třeba chleba, pečivo, šunka, sýry. A pozor, ten úplně nejužší hrot té pyramidy, a tomu bychom se měli v zásadě vyhýbat a jíst to spíše výjimečně, jsou právě ty ultra processed food, nebo v angličtině se někdy říká junk food, pochutiny. Ale pozor, když bychom je seřadili mezi ty jako zcela nejvíce škodlivé, tak jsou to právě chipsy, z toho nejhůře vychází nachos, takové ty trouhelníčky, pak jsou tam soda drinks, sladké limonády, toho cukru, co v nich je prostě strašně velké množství, proto mimochodem mexická populace tolik trpí nadváhou. Oni vypijí strašně moc limonád. Zvlášť ten brušný tuk, áno. Takže sladké limonády, energy drinky, potom je tam sladké pečivo, takové to hodně upravené typu donaty, jo, tady tyhle. Pak jsou tam sladké tyčinky různé s polevou, jsou tam i želatinové draže, takový ti gumoví medvíci a podobně. Je tam třeba pizza, zmražená, myslím ne čerstvá, ale taková ta rozmrazovaná, jo, čili ty ultra zpracesované. A dneska se říká, když už longitudinálně dlouhodobě se sledují data, kdy lidi jedí tady ty junk food, tak se ukazuje, že ten efekt je skutečně velmi jako rizikový na zdraví. Možná i jako kolegové, kolegyně zaznamenali třeba trend nebo takové zjištění, že mladá generace, paradoxně třeba generace Z a poměrně mladá, že má častěji, že trpí rakovinami. Což se jako dlouho si říkali lidi, jak je to možné, mladá vitální populace. Jedna z hypotéz, přestože to není úplně jasné, že tam je větší právě podíl to junk foodu, tady toho vysoce nezdravého stravování, které i v tak mladém věku pravděpodobně nastartuje tyhle změny. Jo, čili to je taky zajímavé zjištění, že u těch potravin už dneska... Ste nás vystrašili, teraz som si premietla pred očami, koľko som toho pojedla a popila. Ani tím nechci jít jako cestou nějakých zákazů, jo? Neznamená to, že člověk si nemůže dát něco na zub. Ale je dobré si to uvedomovať, lebo ja si myslím, že áno, samozrejme ovplyvňuje nás aj rodina, čo máme na našich stoloch, ako sa varí a stravuje v rodinách. Ano. Ale je dobre si uvedomiť, že prostě sú aj lepšie potraviny, a přitom si myslím, že tady zrovna v těch našich lokalitách máme ty zdroje docela dobré. Máme kvalitní potraviny na dosah. Nemusíme vždycky vybílit jenom supermarket a nakoupit prostě tady ty umělé věci, ale spousta lidí má zahrádky, spousta lidí má své ovoce, zeleninu, stravuje se vlastně dobře, jsme zvyklí. Vemte si, když bychom srovnali třeba United States, Spojené státy, jak tam vypadají kantýny ve školách. To se nedá srovnat. Tady dobře, my sice možná ohrnujeme nos nad jídelnou ve škole pro děti, ale nutričně to jídlo je tam velmi kvalitní, když to někdo skutečně vaří z dobrých surovin a pro ty děti opravdu to jídlo je kvalitní.
Kdežto, když na táce ve Spojených státech sede a jsou tam hranolky, umělé jídlo, všechno v igelitu zabalený a podobně, tak to je samozřejmě jako alarming potom. Tak je to rýchle, je to dochutené. Ano. Takže to telo dostáva, alebo ten mozog dostáva možno signál, že toto práve potrebuje. Otázka je, čo to robí s celým tým systémom. Ako a právě, zase, proč se nám to vývojově děje? Proč nám to chutná? Proč to chceme opakovaně? Protože sůl, cukry a tuky, a dříve to skutečně ten homo sapiens to potřeboval k tomu, aby přežil. Aby měl tukovou zásobu, aby měl energii, aby nutričně vlastně byl rychle, jak to říci, nasycený a zvládl, ať už by to byla zima, fyzický výkon a tak dále. Jo? Či ten mozek vlastně preferuje tyhle ty typy potravin nebo toho jídla zcela přirozeně a my s tím teda dneska musíme trošinku bojovat. Bojujete s vlastným mozgom, to je náročné, ale musím povedať, lebo keď vám mozog tvrdí, ja neviem, že tie čipsy sú tak dobré, alebo ja neviem, tá čokoládová tyčinka, ako samozrejme raz za čas mali sme pred vami aj takisto diel s výživovou poradkyňou, ktorá povedala, ale teraz z pohľadu psychického zdravia, že ak vám toto teraz urobí dobre, dajte si to, ale pozor, nech sa to nestane samozrejme pravidelnou stravou a pravidelným nejakým návodom, že teraz sa idem odmeniť. Ja som sa smiala ešte svojho času. Mala som taký funny príbeh na plavárni, keď dámy, ktoré vedľa mňa plávali, ja som ich počula ešte v šatni, išli zaplávať a potom povedali, no a teraz sa môžeme odmeniť, teraz pôjdeme do cukrárne. Hej? Ale celá ako ich cieľ bol, že idú plávať. Ja som ich teda poznala už z predchádzajúceho, my sme sa tak stretávali. Ich ambícia bola teda zredukovať hmotnosť a teda potom sa išli odmeniť, aby teda si išli do cukrárne. Tak som sa vždy tak pousmiala, že to je presne ten krásny ľudský prístup, že my sa za niečo chceme odmeniť, ale vlastne pôvodný cieľ sa úplne niekde stratil. Hej? Tak... A tam je i zajímavá věc a možná to taky kolegyně, kolegové řeší, proč máme po plavání větší hlad. To máme, to vám poviem, ja chodím plávať a máme. To objektivně je a to je tím, že klesne tělesná teplota. Core body temperature klesne, mozek to vyhodnocuje, potřebuješ živiny, potřebuješ energii, aby si přežil, takže to je jeden efekt. A možná kdo z vašich zaměstnanců, zaměstnankyň cvičí, jako workouty, tak kdyby šli po tréninku nakupovat potraviny, tak nakoupí jinak. Zase se rozhodujeme, jo, ten mozek prostě říká, potřebuji živiny, potřebuji nakrmit svaly, podpořit tu regeneraci a najednou by byl schopen sníst takže cokoliv. platí, že nikdy nenakupujte hladný. Opravdu to je něco do sebe. Ako to máte vy? Chodíte nakupovat hladný? No, já hodně sportuju a taky se mi to párkrát stalo, že jsem po nějakém větším tréninku nebo zátěži šel a sám jsem to na sobě pozoroval. Že ten mozog vyhodnocoval úplně jinak. A právě i chuť na tyhle typy potravin. Sladká tyčinka, nebo právě ty chipsy, sůl, nebo něco takového slaného, minerálka, takže skutečně to může být. Tím samozřejmě nechci říct, že sportovec by neměl se takhle stravovat, to je naprosto v pořádku. Mimochodem natáčíme v létě, nedávno byla Tour de France a tam už dneska taky, jako ty kluci jsou, nebo i ty holky, záleží závodnice, připravováni na jako extrémní výkony a obrovské téma dneska u nich jsou sacharidy, příjem sacharidů, které oni berou, jako už bych řekl, jako v extrémním množství, co oni v těch nápojích a gelech jsou schopni do sebe dostat. Aby ještě tenké střevo to absorbovalo. Ale pozor, oni začínají mít výrazné obtíže se zuby. Oni mají, ukazuje se dneska v cyklistice, že tam je větší kazivost zubů, že oni do sebe skutečně toho cukru dostávají v extrémním množství. A je otázka, jestli i tam v tom sportu se nedostáváme do nějakých extrémů, kdy mladý, velmi zdravý organismus, jako je schopen extrémního výkonu. Dobře, ale když ten cyklista má 18, tak fajn, ten tým je schopen ho v vozovkách vyboostovat, ale co bude dělat ve 30? Ale je to tělo asi jinak ten sacharid spálí, jako keď v tom veku, hej? Tak to je... No, čili i v tom sportu, přestože to je fenomenální, co různé sporty, jo, krásně se na to dívá, jako na ty výsledky, je to nádherné, ale i tam teda vůbec ten průmysl a jo, i to sportovní odvětví, dneska i vidíme ve sportovní medicíně, co se dá dosáhnout, ale taky si myslím, že někde už to naráží na nějakou hranici a jako neradi vidíme, když sportovec vyhoří, protože je zničený z té rutiny, z toho otroctví v vozovkách, anebo prostě to tělo už mu potom v určitých letech odejde, protože není schopno ty výkony dále poskytovat. Vy sa venujete aj závislostiam. Je rozdiel medzi závislosťou od alkoholu a napríklad závislosťou od neustáleho kontrolovania sa, či už ako sme sa bavili na začiatku, že váha, moje životné nejaké funkcie, alebo to, či mám nejakú inú závislosť.
než si teda väčšina ľudí akože myslí, že závislosť je závislosť, že aj medzi nimi je teda z vášho pohľadu a praxe rozdíl? Princip je podobný, ale mohli bychom to rozdělit do takových 3 kategorií. Jedna je látková závislost, to znamená, ten člověk opakovaně přijímá látku, která vyvolává závislost, ať už je to nikotin, ať už je to alkohol, kokain, cokoliv jiného. Pak je takzvaná nelátková závislost, to znamená, není tam substance, která vyvolává závislost, ale člověk se stává závislým, typicky gambling, patologické hraní, dneska teda i sociální sítě, hry a podobně. A třetí bychom mohli spíše nazvat nějaké nutkavé impulzivní chování. A to bych možná ilustroval klidně na tématu třeba umělé inteligence. My si všímáme i ve firmách, když třeba designujeme nějaké zdravotní programy preventivní, že typicky třeba IT profese dneska využívají AI agenty, pracují na tom, nebo pracují s nimi, ta práce je baví, oni jsou schopni většího výkonu, udělají toho víc. To bude to také motivačné, to AI komunikuje, odpovedá. Člověk nadšený, jenomže zjišťují, že to nedokáží vypnout. Najednou je večer a teďka jako nic vlastně neměli na sebe čas, teďka co rodina, svůj volný čas a tak dále, že jsou jako v tunelu, nedokáží regulovat to své chování a že to může tendovat ať už nějakým znakům, řekněme, závislosti nebo nutkavého chování, případně až vyhoření. Že vlastně to nejsou schopni vypnout. A je zajímavé, že se tam začínají ukazovat podobné znaky, jako jsou třeba u sociálních sítí nebo u počítačových her. A pravděpodobně něco podobného se může dít i právě u umělé inteligence, kterou taky nedokážeme tak snadno vypnout, je jako unlimited, jo, i to, jak to funguje. Takže to jsou takové 3 nějaké kategorie, které bychom u těch závislostí mohli klinicky popsat. My jako odborníci úplně neradi máme takové ty lifestyleové diagnózy, jako závislost na vodě a závislost, já nevím, na nakupování. Byť ty náznaky tam mohou být, ale klinicky to nejsou úplně diagnózy. Rozumiem. Takže AI má ďalšiu novú hrozbu a to je závislosť na používaní AI nástrojov. Dalo by se to přibližně takto pojmenovat. A myslím si, že je dobré si toho být vědomi. I pokud někdo používá AI, nemusí to být jenom pro svoje profesní, pracovní účely a klidně i pro osobní, jestli ta hranice někde není překročena. Jestli já jsem schopen prostě ten program, tu aplikaci vypnout, věnovat se sobě, svému volnému času, jestli nikdo nám to do toho osobního času více nezasahuje. Len to sa musíte vedieť samo regulovať a už keď máte ten flow, ako sme to pomenovali, čo vy radíte klientom a pacientom, keď vám povedia, že ja zistujem, že toto už je moja... Ako prvá fáza asi je uvedomenie si, ale že čo mám robiť, ak sám zistím, že teraz presne, ak ste to povedali, ja som teraz v tom tuneli a uvedomujem si, že ja možno nechcem takto prežiť svoj život, ale reálne ho takto žijem a niečo vo mne mám nutkanie a robím to a opakovane to robím. Je to tak a přesně jak říkáte, jeden z takových symptomů je problém s regulací našeho chování. Když je někdo závislý nebo nabíhá na tu závislost, tak nedokáže to chování regulovat, nedokáže tu věc vypnout, přestat s ní a má horší schopnost právě toho ovládání se. Mimochodem, když si představíme, jak vypadá kasíno nebo herna, tak mají zatapetovaná okna. A je to právě z toho důvodu, aby tam nebylo denní světlo a aby ty hráči vlastně byli pohlceni tou hrou a nic je z té hry nevytrhlo. My tomu klinicky říkáme takzvaná salience. To je pohlcení tou hrou a to stejné může být u dětí, když hrajou online hru, nebo když někdo scrolluje TikTokem nebo Instagramem. Takže jedno z takových parametrů nebo z takových opatření je dělat pravidelné pauzy. Já vím, že to není jako jednoduché to dělat, ale dělat pravidelné pauzy, ať ten mozek chvilinku z toho vystoupí, on i přepne kognitivně, tam se ty procesy trošinku popřehazují a pak se znova vrátit k té práci. To může být stejné opatření i u někoho, kdo, jak jsme se bavili, miluje svoji práci, tenduje k workoholismu, tak taky dělat přestávky, snažit se vypínat a ten mozek získá trošinku takový odstup, takový helikopter view a není tam tak zhoršené právě to naše sebeovládání, ta sebekontrola. To ste mi teraz pripomenuli, trošku odbočím. Ja som presne videla minule na LinkedIne taký príspevok od jedného môjho známeho, ktorý sa stal teda CEO spoločnosti a dával príspevok, ako sedí v hotelovej izbe a písal teda o tom, ako veľmi má tolerantnú manželku, lebo keďže je CEO, tak aj počas dovolenky musí niečo riešiť, ale že ju má veľmi rád. A ja som si povedala, keďže my sa poznáme ešte historicky, že prečo si to človek robí, že prečo si aj CEO nevie dovoliť zavrieť ten počítač. A ja rozumiem, že tá dávka zodpovednosti, urgencie tam vždy je a samozrejme pri tých vysokých pozíciách o tom sa nerozprávajme, ale stále je to ľudská bytosť, ktorá má jeden mozog, ktorý dokáže proste aj ako vypnúť, ale aj ten mozog akože tak vyštengrovať do takých, až mu bude zle, hej, tak to poviem, do takýchto výšok.
Takže to ste mi takto pekne akože pripomenuli, že my ľudia stále nájdeme v tej svojej hlave nejaké ospravedlnenie, prečo si tú pauzu neurobiť. A pauza môže byť napríklad dovolenka, ale aj počas tej dovolenky ľudia proste vedome pracujú. Dokonca niekto minule robil nejaký prieskum, že aký typ na dovolenke ste, hej, ten, ktorý neustále kontroluje maily a má pocit, že je nenahraditeľný, alebo ste ten typ, ktorý proste hodí mobil do letového režimu a vypne si aj Wi-Fi, aj všetko, má ho ako len foťák, alebo ste proste typ, ktorý nejde na dovolenku, lebo jednoducho, lebo nepotrebuje dovolenku. Hej, tak to bolo tiež také na zamyslenie, že akú dobu žijeme a ako chceme prežiť ako keby tento svoj život. A tu idem nadviazať na otázku, že ak by sme sa mali teda preniesť o 20 rokov a predpovedať jednu legálnu závislosť toho, čo teraz vidíme, že na čo máme nabehnuté, a teda legálnu závislosť, ktorá spôsobuje najväčšie zdravotné škody. Boli by to práve tie digitálne technológie, boli by to, ako ste už spomenuli, ultraspracované potraviny, hazard alebo niečo úplne iné? Když by to měla být legální látka, která má nejvíce negativní škodlivé dopady, tak já bych tam dal tabák a kouření, případně alkohol ještě. Čili není to nic z té kategorie, co jste tam měla, byť samozřejmě sociální sítě a digitální média jsou na vzestupu a mají, dneska už víme, že mají negativní následky, když se používají tak chvála Bohu sa začali obmedzovať, aspoň teda u tej mládeže. Uvidíme, čo prinesie teda prax. Nie len to, že mládež pod 16 by nemala mať tieto sociálne siete k dispozícii. Uvidíme, čo urobia rodičia a život samotný. A je i zajímavé, když se dělaly právě studie na teenagerech, 15-16 letých a sledoval se takzvaný digitální detox, kdy oni měli po dobu několika týdnů nepoužívat sociální sítě a měřili se, posuzovali se určité metriky, ať už je to škála depresivity, úzkosti, kvalita spánku, tak po 3 měsících ty kohorty těch respondentů u všech těch sledovaných ukazatelů vykazovaly zlepšení. Takže menší hladina depresivity, menší hladina úzkostných příznaků a lepší spánek. Někdy bývá kritizováno, že to byl self-assessment, že oni sice vyplňovali dotazníky, ale posuzovali je sami, že to neadministroval nějaký lékař nebo výzkumník a tak dále, ale i přesto zrovna u toho dospívajícího, kde ten mozek stále ještě dozrává a je vlastně velmi citlivý, je vulnerabilní vůči takovýmto podnětům, tak je to opravdu diskutabilní, jak to užívání těch technologií korigovat. Protože to není jenom o té samotné technologii, závislostnímu potenciálu a nějakému jako rizikovému obsahu, ale je to právě i to srovnávání, nějaké ty v úzovkách pseudoideální vzory, extrémy, ať už to vzhledové, úspěchu a tak dále, což skutečně to duševní zdraví dětí a dospívajících negativně ovlivňuje. A není náhoda, že i velmi vyspělé země, které mají data na to a velmi jako robustní studie, přistupují k tomu, že se ty sítě do nějaké míry nebo ty technologie prostě regulují a upravují právě u té dětské populace. Tam to začína, lebo vraj teraz ide prvá generácia, ktorá už vyrastla s tými digitálnymi médiami a ľudstvo ešte nemá odpozorované, čo to. My sme všetci nadšení, lebo samozrejme digitálne možnosti sú. Dnes viete zavolať niekomu, kto je úplne na opačnom konci sveta a viete si s ním meniť veci, čo dovtedy, teda doteraz nebolo možné, ale na druhej strane to prináša veľmi veľké rizika, ako vidíme napríklad u tejto mládeže. Idem sa vás teraz opýtať na aktívny spôsob oddychu, lebo máme takú zvláštnosť, že nikdy sme nemali toľko spôsobov oddychu. My vieme, že môžeme meditovať, môžeme športovať, všetko si vieme aj nastaviť na hodinkách, režimy dať si do kalendárov a tak ďalej. Ale napriek tomu, že máme veľa spôsobov oddychu, sme nikdy možno neboli ako ľudstvo, teraz poviem, takto unavení. A dokážeme stráviť napríklad 3 hodiny na telefóne a povieme si, že to je môj relax, že ja si len pozerám, ja to volám, že smiešné videjka, alebo proste si niečo čítam, alebo si proste naozaj čítam veci, ktoré ma zaujímajú. Čítanie by malo byť oddychové, ale napriek tomu moja hlava hovorí, že som si vôbec neoddychla. Čím to je? Že si myslíme, že alebo oddychujeme inak, napriek tomu, že vieme, že máme možnosti oddychu, také a onaké, ale keď akože oddychujeme, tak napriek tomu nie sme oddychnutí. Je to podľa vás ďalší taký fenomén, ktorý nám môže aj spôsobiť to, že krátšie žijeme, lebo ten mozog ako keby dostáva stále nejaké impulzy, alebo sme presvedčili všetkých, že aj to, že si 3 hodinky scrollujeme, je úplne OK a vlastne je to oddych a je to OK. Děje se to a proč se to děje, že jsme přehlcení informačně. Když bychom se podívali na EEG, elektroencefalogram, tak ten nám měří v hlavě to, jak v mozku mezi sebou interagují nervové buňky, neurony.
A je to taková křivka, ten výsledek. A ona, když je hodně hustá, tak to znamená, že ten mozek hodně šrotuje, že zejména ty naše frontální laloky, čelní části mozku jsou hodně zaměstnané a ta hlava hodně pracuje, prostě je zatížená. Když ta křivka toho EEG je taková pozvolná, tak to znamená, že ten mozek si tak meduje, že odpočívá, třeba při tom čtení, nebo když někdo seče trávu na zahradě. A je zajímavé, že, a ona to potom bude i odpověď na to, proč třeba někdo večer nemůže usnout a šrotují mu starosti v hlavě. Těch úrovní je několik, já zmíním jenom některé, ať máme srovnání. Nejvíc frekventované jsou takzvané gamma vlny. Tam ta křivka je hodně nahusto, to znamená, že ty nervové buňky opravdu jedou bomby a mezi sebou velmi intenzivně komunikují a ten mozek fakt jede naplno. Pak jsou takzvané beta vlny, tam ta křivka je pořád ještě hodně hustá a ten mozek opravdu ještě hodně musí operovat. A až od takzvaných alfa vln se začíná ten mozek pomalinku si zpomalovat, uklidňovat a je to takové kreativní fungování a trošku si oddechneme. Pak jsou ještě téta a delta vlny, ty už jsou třeba více při spánku, při nějaké meditaci a podobně. A když jste zmínila to scrollování na telefonu, ano, do určité míry to může být nějaké zpestření, jako trošku, že změním tu rutinu, ale když to bude dělat delší dobu, tak během toho scrollování ten mozek jede právě na ty beta vlny. A to znamená vysoký kognitivní výkon. To je stejné, jako když tady zaměstnanci v Henklu mají nějaký strategický meeting a opravdu jim hlavy šrotujou, nebo jsou na online callu a jsme z toho vyčerpaní, takže to je vysoký výkon. Ale my potřebujeme, ten mozek musí, v češtině se říká lelkovat nebo lenošit, odpočívat a nic nedělat, aby mohl regenerovat. A proto možná cítíte, když někdo jde na procházku se psem, nebo někde fyzicky pracuje na zahradě, nebo dělá, já nevím, staví Lego, nebo jede na kolo, nebo si hraje s dětmi, nebo něco podobného, tak možná potom se člověk cítí daleko lépe, protože ta hlava může vypnout, soustředí se tady a teď, ona trošinku podřadí tím výkonem a může odpočívat a může regenerovat. A to je strašně důležitá věc. My jsme v podstatě přestali takhle odpočívat a lelkovat. A i dneska, když se podíváme v hromadné dopravě, když lidi jedou v tramvaji, v autobuse, tak co dělají? Většina má telefon a buď scrollují, ale oni ani neví, co tam čtou, to je takhle strašně rychlé flow, nebo hrají nějaké bublinky, sugar, já nevím, jak se to jmenuje, Candy Crush, nebo jenom to tam takhle rychle vybuchuje a vlastně nikdo se nekouká z okna, nebo nečte knížku, nebo nemá ten čas, kdy... Už si pripadáte divne, keď ste ten, ktorý jediný nemá mobil, alebo ja neviem, ja si to všímam aj pri obyčajný reštaurácia a sedia tam páry alebo kamaráti a vždy sa nájde niekto, kto v tom mobile, kto nie je ako keby s vami takto prítomný, ale naozaj... I doma lidi si všichni pouští nějaké podcasty, když uklízí, něco dělají, ale už chvilinku nemají ani čas, když jsou ve vaně, furt, takže ten mozek potřebuje někdy i vypnout. A to je pro nás potom obrovský benefit. Protože, jak jste říkala, i ten CEO nebo manažer nebo specialista, prostě když jede velký výkon v práci, tak ten mozek potřebuje tu regeneraci, aby druhý den mohl jet stejně výkonně. Aby se mohl soustředit, aby nevybuchoval, on nebyl impulzivní, aby ho ta práce bavila, aby prostě byl i odolný psychicky. To je stejné, když se vrátím k té Tour de France, taky ty kluci musí zregenerovat, aby tu druhou etapu přežili, aby zvládli stoupání nebo časovku. Čili i o ten mozek a o tu naši pozornost musíme nějak pečovat. A možná, že pozornost je další jako velmi cenná komodita, kterou v dnešním světě ztrácíme vlivem technologií a toho přehlcení. Len keď hovoríme o tom Tour de France, týchto ľudí niekto stráži, majú trénerov a svoj tím. My keď sme takto ako jedinci na tom svete, tak sa musíme strážiť sami a to je niekedy práve to ťažké. Lebo ak nám nikto nedáva tú spätnú väzbu, že sme príliš ponorení, ja neviem, do telefónu, príliš ponorení do hociakej činnosti a nevieme oddychovať, alebo presne, že 3 hodiny scrollujeme, myslíme si, že sme si oddychli, ale potom si večer líhame a ešte vidíme proste pred očami rôzne ako keby záblesky dňa a nevieme potom spať. Tak toto nie je úplne život, ktorý nám asi pridá na dlhovekosti a kvalite toho života. Hej? Lebo je to taká forma stresu. Vy pracujete aj s manažérmi, teda aj s vysokými manažérmi, podnikateľmi a teda vysokovýkonnými ľuďmi. Čo robia psychicky odolní ľudia inak? Vidíte u nich nejaký návyk, ktorý sa opakuje najčastejšie? Já, co bych popsal, tak je to nějaká rutina, je to nějaký režim. A teď to nemyslím v tom extrému, že si měří úplně všechno. Že vstávám o 5:00. Byť i takový jsou samozřejmě, ale rutina a režim, který je udržuje v tom high performance, v tom vysokém výkonu. Protože oni, když z toho pak vypadnou, tak ten výkon těžko udržují. Většina z těch klientů, manažerů, lídrů
se aktivně hýbou, takže většina z nich sportuje. Potřebuje sport k tomu, aby jednak vypli hlavu, aby se fyzicky cítili dobře a velmi taky pečlivě hospodaří se svým časem, protože ho mají samozřejmě velmi málo, jsou super busy a musí tedy alokovat, kam ten svůj čas investují. Jestli to bude to, že právě se budou věnovat své rodině, že vyrazí někam na výlet, že budou mít nějaké zážitky v tom životě, ať mají nějaké naplnění toho života, aby jenom nedřeli. Takže když bych to zjednodušil, je to nějaká rutina a režim, který možná může až běžnému člověku někdy přijít jako velmi přísný, ale na druhou stranu jim to dává nějaké hranice. Že se nerozjedou, že neujedou, protože mezi nimi jsou samozřejmě lidi, kteří jsou velmi talentovaní, velmi schopní, prostě mají kompetence a schopnosti, dovednosti, které jim umožňují dělat tu vysokou pozici. Ano, jsou tam i tací, kteří mají třeba ADHD, té energie mají strašně moc, v něčem je to dar, v něčem je to prokletí a musí to nějak regulovat, musí s tím nějak pracovat. Takže myslím si, že ta rutina, ať už toho pracovního týdne nebo i toho víkendu, je něco, co je prostě drží a co jim umožňuje právě fungovat v těch vysokých otáčkách. A možná i každý z nás někdy zažil to, že třeba byli jste zraněni, nemohli jste sportovat. Zapomněli jste si ráno parfém. Něco vám chybělo, neměli jste na sobě něco, co máte rádi, nerozloučili jste se s dětma, nebo nemohli jste být ve svém ofisu. A najednou ten den nebyl jako tak dobrý, jako ho běžně máme. Jo, že někdy ty střípky a drobné věci, které nám dělají tu naši nějakou pravidelnost, právě dohromady dělají to, co nás dělá třeba silné, spokojené v tom životě. A to vidím u těch vysoce výkonných lidí. Takže odporúčame ľuďom mať nejakú takú svoju rutinu. Přesně tak. Každému vyhovuje něco jiného. Samozřejmě. Někdo půjde se starat do pejsky, někdo běhá, někdo dělá kreativní věci, někdo potřebuje kontakt lidí, někdo potřebuje sám čas pro sebe, vypnout, mít klid. To ať si každý nastaví, jak mu to vyhovuje, ale všímat si těch věcí, co jsou pro nás zdroje. Co jsou prostě ty opory v životě, které jsou pro nás strašně důležité. Jestli prostě zavolám někoho, koho mám rád, nebo s ním jdu na kafe a tam budeme si povídat, to je prostě na každém, ale je důležité, abychom to v tom životě měli. Protože když je nám dobře a ty pilíře opěrné tam máme, tak všechno vypadá, že jede jako pohádka. Ale ve chvíli, kdy se začne něco bortit, ať už je to zdraví, vztahy, já nevím co, finance, cokoliv, tak najednou je hrozně důležité, abychom tam tu oporu v tom životě měli. A my samozřejmě i v tom našem oboru, který je takový podobor psychiatrie, s tím pracujeme u těch pacientů a my je vlastně edukujeme, hlavně ať mají ty opory v životě, protože oni tou závislostí po léčbě budou pokoušení prostě celý život pravděpodobně a musí mít velmi robustní základnu, která je bude držet nad vodou, když se stane nějaký průšvih. To ste veľmi pekne povedali, lebo ja si vždy kladiem otázku, že hovorí sa veľa u tých manažérov o vyhorení, o tom, že až to přepískli, ako hovoríte vy Česi, a teraz dostali sa niekam. A teraz, dobre, tí ľudia sa vrátia sa, alebo pochopia, že nemôžu ísť takým tempom, ako išli. A teraz vrátia sa naspäť, lebo ak vyhoríte príliš skoro, tak samozrejme ten život ešte trvá a vy potrebujete ďalej fungovať. A teraz vaše okolie o vás jednak vie, že buď ste vyhoreli, alebo vy sami o tom hovoríte, lebo to nie je žiadne tabu. Ale že čo sa potom deje s tými ľuďmi, ktorí už žijú s tým, to je tak, ako keď sa vyliečite zo závislosti. Že vlastne vy ste stále závislí. A môže sa to stát. A môže znova sa vám to znovu ano. stať. To znamená, že vy už žijete v tom, ako keby, že strachu to poviem, že kedy to zase ako keby padne na vás. Hej? Lebo viete, samozrejme ten stav toho vyhorenia, preťaženia nie je absolútne príjemný, prejavuje sa proste rôznymi spôsobmi u mnohých ľudí. Ja sa práve zamýšľam nad tým, že jednak ako tomu zabrániť, ale druhá, ak už som ten, ktorý to už prepískol a už je v tom stave, že viem, že sa mi to môže opäť stať, že ako sa s tým ako keby ďalej pasovať a ako si strážiť ten level toho preťaženia na seba. Dá sa to vůbec? Ta cesta může být někdy složitá. Neznamená to, že to je nějaké prokletí, že se to bude pořád opakovat, ale to riziko tam vždycky je. A mně napadá jedna jako velmi hezká taková metafora a technika, kterou vlastně si mohou i kolegyně, kolegové sami pro sebe vyzkoušet a zhodnotit. A představme si, že máme židli, která má 4 nohy. A teďka ty 4 nohy jsou jako takové naše opěrné pilíře v životě. A je to já, věci, lidi a prostředí. A my to někdy děláme i na workshopech tak, že si to skutečně lidi takhle namalují jako takový kříž, mají tam tady ty 4 části a do té kolonky já si napíšu věci, které pro mě osobně jsou takové opory v životě. U mě samotného, ať už je to třeba moje osobnost, vzdělání, životní zkušenosti, můj naturel, moje schopnosti a tak dále. Já. A potom lidi, kteří lidi jsou pro mě v životě naprosto zásadní,
kdyby se cokoliv stalo, vždycky můžu zavolat, budou mi oporou. Někdo si tam dává třeba i zvířátka svoje, jo? Nejenom lidi. Takže lidi, kteří jsou pro mě opravdu naprosto zásadní, věci, to neznamená věci jenom hmotné, ale klidně i abstraktní. To mohou být koníčky, hobby, který mě dávají v životě stabilitu, komfort, mám to rád, prostě je to, co patří do mého života. Někdo tam má právě i auto, ne jako něco, čím mi se ukazoval, ale že když sedne po práci do auta, jedu domů, už mám takový ten svůj prostor a podobně. A prostředí, ve kterém se cítím dobře. Jestli to je třeba ulici, kterou má někdo rád, nebo park, nebo les, nebo lokalitu, kde měli nějaký vzpomínky třeba z dětství, z rodiny. A děláme to tímto způsobem, že si každý vypíše do těch jednotlivých komponent a měli bychom mít nějak vyvážené tady ty 4 nohy té židle, aby nás to v tom životě drželo. Že když se začne jedna noha klátit, ať už je to zdraví, ať už jsou to vztahy, něco, tak ty 3 nohy nás udrží, ale když by nám praskly 2 ty nohy, tak spadneme na zadek a může se stát nějaký průšvih. Takže tohle je velmi hezká technika, taková sebereflektivní, která nám může dát trošku takovou odezvu a různě i v životě se to může vyvíjet. Čili to bych možná doporučil jako takový že typ. ak už sa niekto našiel v tomto štádiu, že teda už je, dajme tomu, po fáze toho preťaženia, vyhorenia, tak aby si to možno tak sám upratoval. Že povedal si, že v ktorej oblasti potrebuje pridať a kde naopak to je už akože prekýpa to. A řeknu i jeden hezký příklad z praxe, kdy jeden pacient mi řekl, tenkrát na detoxu, na detoxifikačním oddělení, on říkal, že já jsem to dělával s pacienty, tu techniku, on říkal, já když si to takhle projíždím v hlavě, tak já vlastně už v tom životě nemám nic. Mně všechny ty nohy praskly, ale je dobře, že jsem tady u vás teďka v té léčbě a můžu na tom začít pracovat. A musím začít pracovat na tom já, na sobě, pak postupně navazovat vztahy s rodinou a tak. Čili vždycky máme šanci ty věci restaurovat a znova je nahodit a je dobré si být toho vědom, jako co mne vlastne funguje, co... Tak nikdy to nie je také čierne, ako sa hovorí. Ja vám ďakujem, že ste to takto aj akože povedali, že to nie je znamená teraz, že ak sa, neviem, trápim preťažením a zamýšľam sa presne, že čo bude o 10 rokov, lebo to je taká klasická otázka, že neviem, z bývalých pohovorov, lebo niekto povie vo firme, kde sa vidíte o 5 rokov, ja neznášam túto otázku. A to je ťažká otázka. Lebo opýtajte sa, kde bude svet o rok, hej, a teraz sa opýtajte, kde budeme my dvaja o 5 rokov, tak to je tiež akože veľmi hypotetická otázka, závisí od veľa faktorov. Takže to je dobré, že je šanca sa stále ako keby vrátiť a začať od začiatku, aj keď to niekde padlo v niektorých oblastiach. A někdy se i lidi ptají třeba, jak vypnu negativní myšlenky, automatické negativní myšlenky, jak se zbavím strachu a podobně. No holt, někdy ta psychika potřebuje čas, aby tu emoci strávila a je to úplně v pořádku. Někdy potřebuji čas sám se sebou, někdy potřebuji to říct někomu blízkému a tím tomu trošinku pomůžu, takže aby to nevypadalo tak, jak vidíme různé hacky na sociálních sítích, že i ty emoce, jak ty dobré, tak ty negativní, prostě někdy to veme čas, někdy to jsou hodiny, někdy to je den, někdy jsou to 2 dny, ale prostě to je přirozené, že tu emoci potřebujeme strávit. Čas, ja mám pocit, že je najväčšia komodita, ktorú ľudstvo ako keby začína s ňou operovať, lebo presne marketing chce náš čas, našu pozornosť. Ano. Firmy, samozrejme náš čas predávame firmám, aj naše zručnosti a život je čas sám o sebe, ako keby nejako vyhradený, tak je to také filozofické, že čo s tým časom urobíme, ako ho budeme ako keby tráviť. Vy ste aj adiktológ. Je veľa omylov, dajme tomu, vo verejnosti, že ak si dáte nejakú, ja neviem teraz, rýchlu podpornú dávku, tak toto vás teraz ako keby vzprúží. A ešte dávno tieto tzv. Psychedelika boli na okraji spoločnosti. Dnes ich napríklad, ja som našla aj niekoľko výskumov, kedy v podstate aj moderná medicína s nimi pracuje pri potláčaní v podstate aj rôznych príznakov, úľave pacientov pri rôznych diagnózach, ale tá laická verejnosť ju to tak stále akože zvádza, že skúsiť si to, že možno toto je to, že ak si dám to a to a to, tak mi to pomôže prekonať teraz, ja neviem, náročné obdobie a tým pádom sa posuniem zase vo svojom živote do vyššieho levelu. Stretávate sa aj vy s týmto, že ľudstvo ako keby má väčšiu tendenciu, nielen teraz, že tie suplementy, ale naopak siahať po nejakých proste takýchto svete tých psychedelík a nepoužívať ich len medicínsky, ale naozaj aj na takéto svoje osobné užívanie? Je to asi něco, co je pro lidi přirozené, že chtějí testovat nějaké změněné stavy vědomí a jenom si představme třeba děti, když jsou na houpačce a někde se točí hlavou dolů,
tak taky je to do určitý míry nějaký jako změněný stav vědomí a taky je to baví, že to je trošku jiné, není to úplně bezpečné. Takže možná je to nějaká přirozenost, že ty hranice chceme někde překračovat s nějakým zážitkem, prožitkem a jedna z těch cest může být návyková látka. A teď velmi záleží, v jakém settingu, v jakém kontextu a proč. A když jste zmínila psychedelika, tak ta skutečně dneska víme na základě dat a výzkumu, že ona mohou výrazně pomáhat u určitých typů diagnóz. Zejména u těch, kdy ty pacienti jsou takzvaně farmakorezistentní, takže jim nefungují běžné psychiatrické léky, třeba na depresi nebo na něco podobného, nebo když se léčí nějaká raná traumata. A ta psychedelika skutečně mohou, když jsou správně jako podaná za účastí nějakého terapeuta, psychiatra, psychologa, tak skutečně mohou pomoct a mohou vyřešit problém, se kterým ten pacient tou konvenční cestou klasickou by se nemusel třeba správně vyléčit nebo postupovat. Zase uvedu příklad, může to být podobné taky s léčebným konopím. Konopí na jednu stranu si představíme, ano, marihuana joint, ale na druhou stranu kanabinoidy, látky v konopí, víme, že mohou tlumit bolest, zvyšovat chuť k jídlu, potlačovat třeba svalovou stuhlost a v tu chvíli ten benefit pro toho člověka může být obrovský. Když bude mít někdo roztroušenou sklerózu, poslední fázi rakoviny, Alzheimerovu chorobu, takže ty látky mají obrovský potenciál. Dneska ta data nám to ukazují, trošinku to samozřejmě naráží legislativně, protože jsou to řekněme, návykové látky nebo psychoaktivní a je otázka, kdy se postupně ten trend změní. V Čechách třeba ta legislativa v tomto se posunula a už máme kliniky, které podávají pacientům psychedelika asistovaně a pomáhají jim zlepšovat jejich zdravotní stav, teda zejména ten psychický. Ale neodporúčame to samozrejme ľuďom nejak laicky skúšať na sebe, lebo samozrejme to v 99 prípadoch to nedopadne. Byl bych velmi opatrný, protože je to prostě jiná látka než například alkohol, který má nějaký předvídatelný účinek. Když se někdo opije alkoholem, tak zhruba ví, co to s ním bude dělat. Ale psychedelika skutečně ten změněný stav vědomí, ten psychoaktivní účinek může být tak významný, tak hluboký, že teď to řeknu lidově, že může být složité pak poskládat ten zážitek dohromady, aby člověk tu zkušenost prostě, aby ta psychika ho byla schopná prostě pojmout. Jo, protože ten mozek je zvyklý trošku na jinou realitu běžnou, kterou koriguje, má nějaké mechanismy a najednou ta psychedelika jako prohloubí ty prožitky velmi významně, takže i tam se doporučuje vždycky opravdu bezpečná dávka, nějaké bezpečné prostředí, neužívat ty látky sám, když by se cokoliv stalo, neužívat je třeba ve chvíli, kdy jsem v nějaké těžké situaci, když prožívám smutek, depresi, úzkost, rozchod, jo, že musí se s tím skutečně zacházet velmi opatrně. To sú tie babské rady, áno, keď vám niekto povie, daj si to a to. Ja sama som narazila teda u vás v Čechách práve, myslím, že v týchto dňoch beží festival na Longevity, kde v sprievodných programoch som presne našla aj stan, kde si ľudia vedia vyskúšať rôzne jedy zo žiab a až nebezpečné veci, ktoré naozaj vám zmenia celkovo ako keby, že aj vnímanie reality. Až som si hovorila, že prečo si toto ako ľudstvo proste robíme, keď ideme až do takzvaných tých šamanských a kmeňových proste ako keby priestorov. Do rituálov. A prečo si ako keby toto púšťame do nášho sveta, keď v podstate tá medicína má dôkazy, že čo to robí s našou mysľou a ak teda tu nie je a psychikou, ak to nie je teda podchytené odborníkom, ktorý vie a nemáme na to samozrejme dôvod, tak prečo si toto ako keby, ale samozrejme nemôžeme regulovať všetky festivály a všetky nové fenomény, samozrejme ľudstvo vždy rádo skúšalo nepoznané. Len som sa tak akože pozastavila. Ešte sa chcem s vami trošku pobaviť na tému genetika, pretože veľa ľudí, keď sa hovorí o dlhovekosti, vám povie, moja mama zomrela v 40-ke, tak akože ja už som tu nemala byť, hej, teraz. Alebo môj otec mal cukrovku, dedo mal cukrovku. Tak do akej miery rozhodujú, čo sa týka dĺžky života, gény a do akej miery my ich vieme ako keby stlačiť to naše vedomie, že ak sme mali teraz v rodine cukrovku tak, alebo vysoký krvný tlak, tak o to si musíme dávať väčší pozor. Alebo naopak si povieme, že no tak to už nedá sa nič robiť jednoducho, tak toto bude a zomriem v 40-ke, lebo všetky ženy v mojej proste akože línii predo mnou takto zomierali. Nejprve genetika a epigenetika, protože to jsou dva fenomény, které jsou dneska pro tu hodnotu zdraví velmi důležité. Co se genetiky týče, tak zjednodušeně řečeno, máme nějaké informace, nějakou genetickou informaci, kterou nám předali naši rodiče, případně prarodiče a ta rodina jako taková. To je třeba to, jakou budu mít barvu vlasů, očí, jestli ten člověk bude hubený, štíhlý a tak dále. Ale jsou tam i predispozice a jsou to právě predispozice třeba pro nějaké diagnózy. Jestli bude někdo nebo může mít vysoký krevní tlak nebo právě tu cukrovku a tak dále. Ty se ale vždycky nemusí naplnit.
To riziko tam je vyšší, to může být pozor, to nemusí být jenom v té somatické tělesné medicíně, ale to může být také v psychiatrické, v psychiatrii nebo v duševním zdraví. Ve chvíli, kdy víme, že v té rodině je třeba opakované úzkosti, deprese, sebevraždy, tak je to něco možné, co se může projevit, ale nemusí, je to jenom nějaká šance. Část toho je pevně dáno, část toho jsme ale schopni my ovlivnit životním stylem. A to je právě to největší zjištění za posledních, řekněme, 20 let, a to je právě ta epigenetika. Protože dříve se mělo za to, že to, co nám bylo dáno právě těmi chromozomy a těmi geny, je prostě pevně dané a nehneme s tím. Dneska víme, že to je jinak a mohou za to právě takzvané dvojčecí studie na dvojčetech, které mají samozřejmě ten genom podobný buď z poloviny nebo i více. A testovalo se, jak se ten jejich životní styl vyvíjí. Epigenetika jinými slovy nám říká to, že to, jak se chováme a jaký žijeme životní styl, ovlivňuje, jestli se některé geny zapnou a některé zůstanou spát a budou vypnuté. A to nám jinými slovy říká to, že můžeme částečně ovlivnit, jestli třeba nějaká diagnóza nebo nějaká predispozice se projeví a jestli se propíše a nebo ne. A to je pro nás obrovská příležitost, že my tím životním stylem jsme skutečně schopni, zejména to, o čem jsme se bavili na začátku, ta délka života ve zdraví výrazně ovlivňovat. To znamená, sakra záleží na tom, jaký životní styl já budu mít, protože toto jsem schopen já ovlivnit. A to jsou právě ty faktory, kterými na tu epigenetiku my vlastně účinkujeme. Jo, odborně se tomu říká metylace DNA, kdy se rozhoduje, jestli se ten daný gen propíše, zapne se, anebo se nezapne. A jsou to právě faktory, ať už ty ochranné nebo rizikové našeho životního stylu, které na to mohou mít vliv. Právě to, jestli budu jíst to ultraspracované jídlo, jestli ten člověk bude třeba kouřit, jestli bude pod permanentním chronickým stresem, bude to třeba právě někdo, kdo se přetěžuje, je to workoholik, někdo, kdo nemá pravidelný spánek, jo, nebo má nebo strádá na té vztahové úrovni, ať už je to samota, izolace. A to víme, že má kumulativní efekt. To není hned, ale to se postupně kumuluje a najednou bohužel můžeme zjistit, že někdo v 45, ve 42 řeší něco. Autoimunitní onemocnění, nebo bohužel rakovinu, nebo nějakou jinou závažnou, nebo klidně i nějakou psychickou obtíž. Jo, čili to je pro nás velká příležitost, že tím životním stylem my jsme schopni toto významně ovlivňovat. A to nejméně z poloviny. Ta data dříve se říkalo, že genetika je zhruba takových 25 až 40%, zbytek je lifestyle, životní styl. Dneska víme, že minimálně ta polovina je lifestyle z toho. Takže máme skutečně naše zdraví jako v rukách, jo, abych řekl. To sú dobré správy, lebo ja to počujem naozaj, že často ako v takej tej laickej debatách, že naozaj čo ja môžem robiť so svojou genetikou, keď my sme mali, poškodenie z raku, mali sme presne rakoviny, mali sme rôzne akože iné cukrovky a tak. A ja teda s tým, alebo infarkty, hej, že čo ja s tým vlastne narobím, ale teším sa, že teda veda pokročila a vieme, že viem s tím naozaj veľa robiť. Je tam vyšší šance, že se to může stát, ale není to prokletí, nemusí to tak být. A zmínil bych ještě jeden fenomén, o kterým se hodně mluví, ale lidi mu často nerozumí, a to je oxidativní stres. Co to vlastně je a jak to souvisí s tou naší debatou? Když bychom se podívali na lidskou buňku, tak ta má v sobě část, která se jmenuje mitochondrie. To je taková energetická elektrárna té buňky. A ta mitochondrie produkuje ATP. To je energetický pohon té buňky, adenozin-trifosfát. A když ta mitochondrie funguje a dělá tu energii, tak ona mimochodem uvolňuje kyslíkové radikály. To jsou velmi reaktivní molekuly a naše tělo je schopno s těmi kyslíkovými radikály se vypořádat. Antioxidačními mechanismy ono je schopno je neutralizovat. Ale pozor, když těch kyslíkových radikálů, těch reaktivních molekul je příliš moc, tak ten organismus už se s tím nemusí popasovat. A negativní efekt může být ten, že se porušuje membrána buněk, že se zhoršuje aktivita mitochondrií a ta buňka rychleji stárne, anebo může docházet nějaké genové mutaci, což může být třeba ve výsledku bohužel rakovina. A oxidativní stres my jsme schopni ovlivňovat životním stylem. Proč se všude říká v doporučení antioxidanty? Ovoce, zelenina, flavonoidy, to jsou právě látky, kterými my můžeme na tento proces působit. A já, když budu pravidelně každý den jíst třeba jabko, banán, rajče a podobně, tak i takováto jednoduchá věc nám pomáhá třeba proti tady tomu efektu. A ten oxidativní stres, to si nepředstavujeme jenom kuřáka, který si zapálí cigáro, ale tam si můžeme představit i právě ultraspracované jídlo, nedostatek pohybu,
bohužel i psychická zátěž. Jo, psychická zátěž tomuto významně přispívá. Chronická nespavost, právě problémy se spánkem a tak dále. Jo, tady tyhle ty věci z hlediska životního stylu. A naopak, když my se chováme v uvozovkách zdravě nebo máme ty návyky zdravé, tak ten oxidativní stres jsme schopni trošku snižovat, regulovat. Takže to je i zase nějaká příležitost pro nás, že my skutečně máme naše zdraví, jako máme obrovský dar, který máme v rukou a je škoda ho nekultivovat. Notabene, možná jeden pozitivní efekt těch sociálních sítí, který bych řekl, že to téma longevity, dlouhověkosti prostě jde nahoru a lidi o to své zdraví, mám takový dojem, více pečují. Že si ho možná více váží, možná za to mohl bohužel i covid a to, s čím jsme prošli, že prostě lidi to zdraví více zajímá. A mimochodem i právě ty opatření medicíny třeba preventivní, to jsou desítky let a strategií a obezita je tady pořád, diabetes je tady pořád, ale najednou ty sociální sítě možná v něčem nám napomohly, že lidi se o to zdraví začínají více starat a pečovat a za to pro Boha zase buďme rádi, jo, že ty trendy tady jsou a že třeba k tomuto i mohou přispět. Tak to sú krásne pozitívne správy, čo hovoríte. Keď hovoríme o dlhovekosti, ja som zaznamenala taký pojem, že modré zóny. A to sú teda miesta na svete, kde sa ľudia dožívajú nadpriemerného veku. Vidíte niečo, čo majú tieto komunity spoločné? Je to genetika, alebo je to ten spôsob života, je to dávka stresu? Takže spomeniem miesti, ako, kde boli teda ľudia, ktorí žili dlhodobo, ako je Okinawa, Ikaria, Sardínia. Ještě tam je Loma Linda v Kalifornii, Kostarika. Tak, Kostarika, áno. Že to sú, nepoviete si, že teraz ja neviem, v Japonsku, áno, všetci žijú dlho. Nemôžeme to tak povedať, lebo tá mapa tých ľudí ukazuje, že oni sú naozaj že celosvetovo, hej, a majú úplne iné podmienky, či už teplotné, alebo čo sa týka stravy, že čo teda tieto modré zóny robia dobre a prečo tie modré zóny nemáme na celom svete? To je skvělá otázka. Mimochodem tady ti lidi pravděpodobně nikdy neslyšeli o biohackingu a o té debatě, kterou tady dneska vedeme. A doporučil bych tady k tomu tématu i krásný dokument na Netflixu. Jmenuje se Live to 100, Secrets of Blue Zones, jak se dožít 100 let, tajemství modrých zón. Autorem je Dan Bittner. Velmi hezký dokument, který provází komunitami nebo populacemi lidí v těchto lokalitách a ukazuje jejich lifestyle, jak žijou, jak vypadají jejich den a podobně. Takže velmi hezký dokument. Co je u nich typické? Ono jsou to v něčem trošku izolované populace a co je u nich typické? Je tam fyzický pohyb, většinou ty lidi v těch lokalitách musí překonávat nějakou nadmořskou výšku a chodí jenom pěšky. Takže nejezdí ve SUV, s nadsázkou řečeno. To je jedna věc. Druhá věc, čili fyzický pohyb. Je tam nějaká přirozená strava, která je pro ně lokální. Takže oni rozhodně chipsy nebo energy drinky nekonzumují. Takže lokální strava, je tam daleko větší podíl ovoce, zeleniny, ořechů, luštěnin. Co tam je dál, tak je fyzická práce, to znamená nějaký jakoby aktivní pohyb, protože oni se pohybují, ať už je to na nějaké zahradě a tak dále, většinou pracují manuálně, takže jsou venku, pracují fyzicky. A ještě jeden z takových parametrů je život v komunitě. A to jsou vztahy, mezilidské vztahy. Navštěvují se, společně tráví obědy, večeře, oslavy a žijí v komunitě v nějakém menším uskupení. Samozřejmě je otázka, jestli tento lifestyle lze přenést sem do centra Bratislavy nebo do centra Prahy, notabene do korporace, protože telefony, dovést děti do školy a do školky, teď ten stres, zátěž a tak dále. Proto, ať nejsme jenom vůči tomu pozitivní, že jsou to určité jakoby životní styly, které nejsou tak charakteristické třeba pro velká města a podobně, ale je opravdu neuvěřitelné, že u tady těchto populací jednak věk nad 90 let je tam naprosto přirozený. Velmi nízký výskyt chronických onemocnění typu rakovin, typu právě cukrovky, nadváhy. Prostě to jsou vitální, živí lidi, i kdybychom jim nabrali markery. Jo? Takže je to takový úkaz velmi zajímavý, ale současně to pro nás může být inspirace, jestli třeba kolegové, kolegyně řeší zdraví jejich rodičů, eventuálně prarodičů, tak to, že oni mohou třeba chodit na procházku se psem, pracovat na zahradě, pracovat fyzicky, že vemou nějaké fyzické nějaké břemeno a tak dále, tak je jeden z těch prvků dlouhověkosti. Fyzický pohyb, být venku, ta aktivita, to je něco, co jim může tu kvalitu života zlepšovat.
než aby někdo v vozovkách jenom ležel, seděl doma a koukal na televizi. Tak človek nebol stvorený, aby sedel, alebo bol stvorený k pohybu. Sú k tomu aj knižky. A keď sa rozprávame o knižkách, vy ste nám tu priniesli jednu knižku, my ju môžeme takto ukázať na kameru. Povedzte mi, čo to je a povedzme si o tejto knižke viac. Chtěl bych ukázat jeden takový zdroj a to je knížka, která se v angličtině jmenuje Health Brings Wealth. V češtině vyšla jako Zdraví nad zlato. A to je knížka od doktora Jiřího Dvořáka, který je neurolog. A tady ta knížka krásně shrnuje a popisuje principy medicíny životního stylu, lifestyle medicine, a je současně dělaná v takové velmi popularizační, takové jednoduché rovině. Ona je založená na evidence-based datech, opravdu na těch nejnovějších, ale jsou tam jednoduchá a velmi hezká doporučení a mnohá z nich, o kterých jsme se dneska tady bavili. Takže tady tu knížku bych doporučil jako takovou inspiraci, je velmi zajímavá, třeba ještě s tím dokumentem, o kterém jsem mluvil, jak se dožít té 100. A možná bych měl ještě jednu zajímavou knížku od profesora Pavla Koláře, to je jako český fyzioterapeut, velmi prestižní, dělá fyzioterapii pro sportovce. A ta jeho kniha se jmenuje Posilování stresem, ale myslím v tom dobrém slova smyslu. A on tam popisuje právě určitá opatření a návyky k tomu, abychom byli jako silní a vitální nejenom po té fyzické rovině, ale i po té psychické. A to jsou témata, jako je třeba otužování, jako je právě pohyb, jako je práce se stresem, s tou zátěží, jak s tím vlastně pracovat, taky velmi hezká kniha. A máte tam ještě jiné knížky pod tou knížkou? A mám tady ještě 2 takové zdroje. Jedna je od organizace Solmio, kde jsme vlastně zpracovávali taková opatření spíš pro korporace a pro firmy, kde máme různá témata, jsou tam techniky třeba na nějaké self-coachingové, zdravotní, psychologické, já tam mám nějaký článek, takže to je takový handbook, který se jmenuje From Resources to Humans. A je to běžně k dostaniu toto? Je to alebo... i PDF, které se dá na webu Solmio stáhnout, takže to je jeden ze zdrojů. A pak mám tady ještě jeden takový handbook pro manažery od Mendeor Institute, průvodce náročnými situacemi v týmu. A to je zase takový průvodce tím, když manažer řeší ve svém týmu, ať už je to přetížení lidí, burnout, depresivní stavy, psychickou odolnost, protože ten manažer samozřejmě v té firmě je nějakým článkem, ke kterému se to všechno zbíhá. Na kterého to všetci hodí. Přesně tak. Nie je to ľahká úloha. A role manažera v té firmě, nejenom pro well-being, ale pro ten výkon performance je obrovská. I ta zátěž pro ně. Takže aby s tím dokázal pracovat sám ten manažer i ve vztahu ke svému týmu. Tak ďakujeme veľmi pekne, lebo toto sú naozaj užitočné tipy, či už to Netflix, lebo ja presne v súkromí riešim vždy, že čo si pozriem na Netflixe, aby to bolo naozaj kvalitné. Samozrejme závisí, aký som mala deň. A teda ďakujeme za všetky tipy na knižky, aj teda na filmy, lebo myslím si, že tá téma dlhovekosti je ešte pomerne mladou témou, lebo ľudia sa naozaj, aj sa ja vidím ako ľudstvo, jednak pozorujeme, že čo nám robilo dobre historicky, čo nám naopak uškodilo, o čom sme si možno mysleli, že bolo pre nás dobré. A teraz vidíme napríklad tieto sociálne siete, ako ste povedali, vedia mať aj pozitívny samozrejme vplyv, čo je dobré, ale naozaj, ak to preženieme a príliš veľmi podliehame sociálnym sieťam, tak potom aj tá zdravotná stránka sa podpíše psychická, ale samozrejme aj fyzická, lebo prílišné sedenie asi telu neprospieva. Tak a tam sa to potom nabaľuje. Prečo si myslíte, že ľudia sa viac teraz zameriavajú na to, že ako dlhšie a zdravo žiť ako kedykoľvek predtým? Je to, že sme ekonomicky možno na tom lepšie ako voľakedy, alebo že sa zmenil ten náš rytmus toho, že ja neviem, voľakedy ľudia viac sa možno venovali tu v našich končinách poľnohospodárstvu, bolo tu viac fabrík, takže ste skončili o 3:00, mali ste teda čas. Dnes sa ma opýtajte, že kto končí v práci o 15:00. To je naozaj, že na výnimky, akože, a masovo, hej, to nie je, že idem teraz pre dieťa a potom ešte doma niečo proste dorobím. Ale ja si myslím, že ja vždy, keď sa rozprávam o tom aj teda so staršími generáciami, povedia, no my sme skončili o 15:00. Ja, že čo? Akože jasne začínali niekedy 6:30, neviem čo, ale to začínajú aj dnešní ľudia niektorí, ktorí teraz chcú a majú povinnosti aj po obede, ale masovo už nemôžeme povedať také tie baťové fabriky, kedy bol nariadený aj škôlka, aj oddych, aj dovolenka. Dnes už to nemáme. Tak prečo riešime tú dlhovekosť viac ako možno v minulosti? Alebo prečo sme to začali riešiť? Řekl bych, že těch zdrojů nebo těch trendů je tam několik. Jeden ten, o kterém už jsem částečně mluvila, to byla pandemie covidu. Skutečně jsme zažili to, že člověk je izolovaný, jinak si nemůže užívat těch věcí, které dříve měl. A bohužel to v mnoha případech stálo i ať už to bylo úmrtí nebo nějaké zdravotní následky, takže tam si myslím, že nás to skutečně velmi v tomto ovlivnilo jako populaci.
A druhá věc je samozřejmě ten samotný biznis, ale i ten trend té komunikace, že najednou to téma se skutečně začalo velmi, velmi komunikovat a možná se to nějak seběhlo dohromady, tady tyto jednotlivé faktory, do toho ještě ten styl života, o kterém se tady dneska bavíme, takový trošku zrychlený, informačně přehlcený, nejistota, hodně negativních zpráv. Jo? Možná prostě lidi hledají cestu, jak si tu, ať už je to psychickou pohodu a zdraví nějak uchovat, udržet, takže to bude nějaký takový souběh. A chci jenom ubezpečit i v tom, že longevity nemusí znamenat jako genovou terapii a anti-aging a nějaké experimenty a že lidi budou jako nějaký humanoidi, že to skutečně mohou být prvky skutečně životního stylu, které jsou poměrně jednoduché, máme je na dosah ruky, nemusí to být drahé věci, nemusí to být to, že se bude modifikovat buňka a tak dále. To jsou skutečně spíš takové extrémy a pro běžného člověka jsou to spíš běžná opatření do života, která nám mohou pomoct a skutečně prodloužit. Mimochodem i v té knize, jak jsem přinesl to Zdraví na zlato, je řečeno, že tím zdravým životním stylem, když včas započne, ten člověk si může prodloužit život o 5 let, některé data dokonce říkáš o 10 let, to je strašně dlouhá doba. Takže říkám, máme to zdraví do velké míry v našich rukou a je důležité o něj pečovat, protože taky to není samozřejmost, jako jsme se bavili o tom spánku nebo koneckonců vztahy a tak dále. Ste pripravení zahrať si hru? Poďme to vyskoušet. Idem sa vás teraz spýtať, žiadne dlhé odpovede, len pravda, mýtus alebo závisí. Hej? Prečítam vám výrok a vy mi na neho poviete pravda, mýtus alebo závisí. Dobře, zkusme. Byť u všeho to vždycky takto lze, ale pokusím se, ano. Každý človek potrebuje spať 8 hodín. Pravda, mýtus alebo závisí? Závisí. Denne musíme urobiť aspoň 10 000 krokov. Spíše pravda. Pohár červeného vína prospieva srdcu. Mýtus. Detoxikujúce diety fungujú. Mýtus. Cukor je jed. Mýtus. Sedieť je nové fajčenie. Závisí. Káva dehydruje organizmus. Mýtus. Raňajky sú najdôležitejšie jedlo dňa. Závisí. Multivitamín je dobrá poistka. Mýtus. Ľadové kúpele predlžujú život. Pravda. Čím viac športujeme, tým sme zdravší. Mýtus. Po 40-ke je neskoro meniť životný štýl. Mýtus. Stres je vždy škodlivý. Mýtus. Smart hodinky zlepšujú zdravie. Závisí. Ak dobre vyzerám, som aj zdravý. Závisí. Ďakujem. Nebylo to jednoduché, ty krajní Viděla pozice. som, že šrotujete. Samozřejmě musel jsem to vždycky promyslet, ale určitě ty úvahy jsou dobrým směrem. Byly tam takové ty instantní řešení, v úzovkách, jestli vzhled znamená, že je nám dobře. Toto sú zozbierané veci zo sociálnych sietí, kedy som si robila istý rešerš, čo tvrdia niektorí influenceri a boli medzi nimi aj odborníci, boli medzi nimi aj proste len nazvem to, že celebrity. Tak som chcela vedieť aj váš názor, ale samozrejme líši. To by sme sa vedeli tu baviť celý ďalší podcast, samozrejme. Možná mě napadá jedna metrika, když tam zazněly ty chytré hodinky. Oni většinou nebývají tak spolehlivé. Oni dobře měří srdeční tep, ušlou vzdálenost, ale možná jednu metriku, když se bavíme o longevity, na kterou má smysl se zaměřit, tak je VO2 max. A to není jenom pro atlety a sportovce. Co VO2 max je? Volume, O2 jako kyslík a maximum. Objem kyslíku, které naše tělo je schopno zpracovat při vysokém fyzickém výkonu. Jinými slovy nám to ukazuje naši kardiorespirační kondici. Takže oběhový systém srdce, plíce a dýchání a distribuci kyslíku do tkání. A VO2 max je skutečně prediktorem dlouhověkosti, byť hodinky ho přepočítávají, agregují podle dat, ale když bychom se jenom podívali na ty hladiny, tak VO2 max 15 je takové hraniční pro to, aby člověk vůbec mohl fungovat a hýbat se. Pod 30 je nízká hladina, kolem 45-50 je jako velmi dobrá hladina VO2 max, nad 60 mají sportovci a vysoce zdatní lidi, tak je dobré klidně si toto nechat orientačně buď stanovit tím trackerem, nějakými těmi hodinkami, nebo klidně v nějaké laboratoři a tím je možné se dívat na to, jak jsme vlastně vitální z hlediska našich plic, dýchání, srdce a toho oběhového systému a to je možná jeden z indikátorů, který nám skutečně může tu odpověď dát. Samozřejmě sportovci budou na tomto lépe
asi si představíme typicky takový ten test na ratoperu s tou to som si ja presne predstavila, že ako si to merať. Kyslíku, vydechne oxidu uhličitého. Takže VO2 max je jako jeden z takových indikátorů, který si mohou i vaši zaměstnanci třeba orientačně posoudit. A to je něco, co je... To vidíme aj v horách, keď ideme do vyšších nadmorských výšok, ako to ten kyslík jak dáva, to zvládáme, nedáva. Áno. To som sa sama presvedčila. Mnohí ľudia, o ktorých som si myslela, že sú veľmi zdatní športovo, to neudýchali, ale paradoxne napríklad fajčiari áno. Môže lebo to byť vedia inak odchylka. pracovať, samozrejme vedia úplne inak pracovať, aj to telo je naučené. Na to nehovorím teraz, že to fajčenie je prospešné, ja sama som nefajčiar, takže určite neodporúčam. Ale bolo zaujímavé sledovať tú prácu toho kyslíka, to čo hovoríte. Ak sa pozrieme na dnešnú spoločnosť, myslíte si, že budeme prvou generáciou, ktorá bude žiť výrazne dlhšie, ale zároveň prvou, ktorá bude musieť veľmi bojovať o to, aby zostala zdravá? Do jisté míry asi ano. Zdravotnictví se bude zlepšovat. Dneska třeba vidíme, když jsme mluvili o AI v diagnostice, a ten posun je obrovský. S jakou spolehlivostí a přesností může AI diagnostikovat určité věci na základě teda dobrých dat je až neuvěřitelné. Takže zdravotnictví se bude zlepšovat, to je jasné. Bude mít daleko více výzev s tou stárnoucí populací. To, co je ta obava, a vracíme se na začátek, jestli skutečně nebudeme žít déle, ale to dožití ve zdraví nebude tak dlouhé, takže to je něco, s čím se asi budeme muset popasovat a nezachrání nás jenom medicína, léčba a intervence, ale i právě ten životní styl. Takže je to něco, s čím budeme muset jako pracovat každý sám za sebe. Hovorí doktor Adam Kulhánek, ktorý bol našim dnešným hosťom. Ďakujem, že ste nás počúvali a pozerali. Budeme sa na vás opäť tešiť a na vás, Adam, takisto niekedy do budúcna, lebo musím povedať, že túto debatu som si veľmi užila. A ďakujem za všetko múdro, vedela by som sa s vami rozprávať ešte ďalšie 3 podcasty, ale náš čas sa naplnil, takže ďakujem. Já moc krát díky a byl to pro mě velmi příjemně strávený čas, takže díky a přeji všem pevné zdraví. Ďakujeme, majte sa, dovidenia.